právě to jenom za to bude ten právě příjem. Kluci, pojďte, natáhneme bečka od nás, uděláme obchvat, jo? Jo, na to je vstup. Pokud se stane zoknár, vidíš, prohlížete ten sporek. Druhý kvalý může z západu kruzovací. Rozumím, kolik to bude. Jedná se o podlažní menší dům v plném rozsahu. Zemle stojí další šata, přísupu na místo, ještě je to kapacitní cisternu příjem. Musíte si to hodit ještě tam za ten strom. Pojďte na se ještě skurná, si to bude dotáhnout. Ale já bych měl jít zvěst, tam to může být prohořený. Pojďte. Teplota.